Vážení přátelé, dobré odpoledne. Já vás všechny srdečně vítám při tomto takovém originálním setkání vlastně přes Skype. Děkuji, že máte zájem i o toto téma, jako je doprovázení umírajících lidí. Já jsem dneska psala takový děkovný dopis sponzorům, protože náš hospic bohužel nemá finanční zdroje z veřejného zdravotního pojištění a tak v době adventní také často sedím u počítače a vlastně jsem ve spojení s našimi sponzory a podporovateli. A vlastně jsem jim tam psala jeden takový vánoční příběh. Bylo to nedávno, bylo to prostě, je to taková moje hluboká vzpomínka, kdy jsem před Štědrým dnem navštěvovala pacienty. Víte, v tomhletom období toho adventu a chystání se na Vánoce, ty Vánoce u těch lidí, kteří jsou takhle těžce nemocní nebo jsou opravdu umírající, tak jsou zvláštně těžké. A člověk ví, že ty rozhovory, které vedeme, jsou hlubší, mají jinou kvalitu. A já jsem přijela k té své mladé pacience, která byla stejně stará jako já, a doplňovala se mi dávkovač. Ona měla onkologické onemocnění a léčila se mnoho let. A vlastně nám nějak bylo jasné, že už jí mnoho času nezbývá. Ale moc si přála, aby ty Vánoce prožila se svými blízkými a se svou rodinou. A když jsem se nad ní sklonila, tak já mám na řetízku takový medailonek, na kterým je zobrazená Panna Maria. A ona se na ten obrázek podívala a říkala mi: sestři, vy asi znáte ten vánoční příběh trošku jinak než já. Pro nás jsou vlastně Vánoce takový, že se sejdeme s celou rodinou, jsme na sebe hodní a dáme si dárky. Ale já tak jako sleduju tu vaši službu, tak si myslím, že vy ten vánoční příběh prožíváte trošku jinak. Víte, mě vytryskly slzy dojetím, protože jsem k ní přisedla, sedla jsem si k ní na židli, chytla se mi za ruku a začala se mi vyprávět příběh narození Ježíše v Betlémě. Jeho absolutní vliv na náš život, poznání všech lidí, kteří vlastně ho nějak poznávali v té době jeho života. A to byly velmi krátké 3 roky. Ale potom na všechny ty, kteří se o něm dozvídali, a já jsem se o něm jednou dozvěděla, a měla jsem touhu ho vlastně přinést i do této rodiny, kde byl takový smutek, protože paní nebyla pokřtěná, do kostela nechodila, víru nepraktikovala, ale já jsem mi opravdu vyprávěla o Panně Marii. A když jsme dovyprávěli, tak jsem zjistila, že tam sedí její manžel a její syn a její druhý syn a že tam postupně přišla celá rodina a byli jsme nějak zasaženi vlastně tou chvílí, kdy do toho okamžiku smrti vlastně přišel Bůh, narodil se tam Kristus, přišla tam naděje. A víte, to je vlastně to pojetí naší služby a i ta odlišnost od těch ostatních zdravotně sociálních služeb. A já si pamatuju, že tato paní pacientka prožila ty Vánoce bez jakýchkoliv komplikací. Ten zdravotní stav byl prostě zvláštně zastabilizovaný a vydechla krátce vlastně před povánočních svácích. A vím, že když jsem k ní jela, když jsem mi s manželem nějak pomáhala upravovat a chystat na to poslední rozloučení, tak jsem opravdu byla vděčná paní Marii, protože jsem si nějak uvědomila, že ona v tom doprovázení je s námi. Zvláštním takovým mystickým způsobem je s námi vlastně spojená a doprovází. A když panu Marii pustíme do těch okamžicích umírání, tak tam vždycky přijde pokoj. Přijde tam naděje a přijde tam láska. A za to jsem já strašně moc vděčná. Jsem taky vděčná svým kolegům, protože ta služba je samozřejmě v něčem těžká. A jdeme takovou vytrvalou cestou proti proudu. Tato společnost naše je vystavená pouze na výkon a na tlak. A v těch nemocnicích přes všechno, co dokážou, vlastně není čas na ten individuální životní příběh. A já si myslím, že charisma duhy domácího hospice a dar vlastně je to, že my můžeme vlastně těm pacientům ten čas dát jim ten prostor. Máme skutečně čas s nimi být
hovořit o tom, co prožívají a doprovázet je. A to je kromě té profesionální péče, že vlastně jim ošetříme bolest, aby netrpěli, ale také dáme kompenzační pomůcky, jako jsou polohovací postele, kyslíkové přístroje nebo různé další pomůcky, které jim uleví, tak vlastně doprovázíme toho nemocného a celou tu rodinu tímhletím obdobím, a to tak, aby se v té rodině narodila vlastně naděje. Já taky děkuju všem lidem, kteří se za nás modlí. A je to spoustu bratrů a sester v modlitebním společenství, protože když jsem hospic před 12 lety, už to bude pro mě osobně 12 let, já jsem začínala v roce 2008, tak když jsem začínala, tak jsem neměla nic, jenom jsem měla opravdu dvě prázdné ruce a měla jsem upřímnou touhu jako zdravotní sestra pomáhat těm lidem umřít s důstojností doma a podpořit rodiny, aby se nebáli o své blízké, aby vlastně je nijak nedávali moc do nemocnic, ale aby v sobě našli sílu k tomu doprovázení. A nevěděla jsem samozřejmě, jestli to zvládnu a jestli obstojím. A měla jsem z toho i strach, jestli taky obstojím vlastně v konfrontaci s tolika utrpením. A vlastně musela jsem se nejdřív sama nějak ukotvit sama sobě. A to znamenalo, že jsem se musela já sejít s Pánem Bohem. A bylo to v době, kdy nám ochrnul náš syn, to bylo rok 2002, a byla takováhle krásná zima, jako na ní koukám teď z oken. On si zlomil vlastně čtvrtý krční obratel, bylo mu 14 let a byl převezený do nemocnice v Hradci Králové na chirurgii, kde se podrobil takovému dlouho, mnohahodinovému operačnímu výkonu. Po té operaci mi lékaři řekli, že zemře a pokud přežije, že bude navždycky ochrnutý a ještě bude mentálně postižený, protože má krvácení do mozku. A víte, já jsem v tomhletom okamžiku během toho, co ho operovali, ale hlavně v těch hodinách, kdy jsem byla potom u toho ventilátoru, toho přístroje, kde byl napojený vlastně tak, aby mohl dýchat a byl v umělém spánku, tak jsem se ve svém srdci setkala vlastně s Bohem. A byla to pro mě jakoby neuvěřitelná síla, protože já jsem byla z rodiny, která mi nepředala víru. Rodiče byli pokřtění, ale do kostela nikdy nechodili. A já v tomhletom utrpení jsem úplně bytostně hledala sama v sobě sílu a říkala jsem si, že to nemůžu prostě lidsky zvládnout a ustát. A když jsem se na tenhle ten pramen vlastně nějak napojila, tak nejenom, že jsem to ustála, ale během se skoro uzdravil, což beru opravdu jako zázrak, říkám skoro, tak víte, já jsem se dostala vlastně k Pánu Bohu a z téhleté bolesti vytryskla taková touha po křtu. Chtěla jsem být pokřtěná. A tak jsem tak hledala různý společenství a lidi, kteří by se mnou o tom mluvili, protože mi bylo něco kolem 40 let. A mnoho společenství nebylo ochotných tady v těch východních Čechách se zaobírat Janou Sýbrovou, která hledá Boha a zároveň chce pomáhat umírajícím lidem. A tak jsem nějak doputovala do Litoměřic, kde jsem poznala emeritního biskupa Josefa Koukla a kolem něj bylo takové společenství. A v tomhletom společenství já jsem vlastně dozrála a potom v roce 2009 s rukou biskupa Jana Baxanta jsem přijela svátost křtu. Byl to můj nejkrásnější den v životě. Potom jsme měli konvalidaci svatby, protože manžel si mě teda ještě jednou vzal. Za svědky jsme měli naše dvě dospělé děti a krátce na to, vlastně po tom mém křtu, vlastně vzniknul nebo jsem dala podnět vlastně k založení domácího hospice Duha v Hořicích. Dneska ten hospic slouží oficiálně 11 let, neoficiálně 12 let a doprovodil stovky umírajících lidí doma. Náš nejmladší pacient měl rok a půl a nejstarší 102 let. Najezdili jsme stovky a stovky kilometrů do našich měst, vesniček, obcí, taky po Krkonoších a dostali jsme se do období umírání mnoha lidí. Vstoupili jsme do mnoha životních příběhů. Myslím, že s nás naši umírající lidi učili, co to skutečně život je. Ukazovali nám lásku.
v tomhletom období padají různé masky a přetvářky a ukazuje se vlastně taková ryzost toho lidského života. A já jsem za to strašně ráda, protože díky ním si vážím života a jsem vděčná za všechny jeho barvy. I když prší, nebo je ošklivo, nebo svítí sluníčko, nebo je mlha, jsem vděčná, že můžu žít a že se svými kolegy, spolupracovníky, kteří jsou spíš pro mě sestry a bratři, že můžu vlastně vykonávat tuto službu. V současné době také pomáhám 6 dalším domácím hospicům v Čechách a na Moravě. Předtím jsem pomohla asi 20 domácím hospicům ke vzniku. Takže pán Bůh mi pomalinku odkrýval vlastně takový svůj plán, který s tím mým životem měl. Já jsem moc ráda, že mi to neukázal hned na začátku, protože si myslím, že bych skolabovala nebo emigrovala do jiné země, protože mě to v mnohem přesahuje. Ale dneska jsem za to vděčná, že mě taky odvedl na spoustu cest, kde se můj život skřížil s dalšími lidmi a já jsem vlastně mohla pomoci dalším svým vlastně přítelkyním nebo přátelům, kteří se rozhodli založit domácí hospic. A vlastně v tom místě ta služba se potom jako koná a vzájemně si neseme i těžkosti ty služby nebo i různé nějaké obtíže. Takže za tohleto všem moc děkuju, ale nejvíc děkuju Pánu Bohu, svojí rodině, která to taky se mnou samozřejmě nemá jednoduchý, a všem dobrým lidem, kteří nám pomáhají. Když tady mám pana Jiřího Vojtěcha Černého, tak to je jeden z našich vlastně modlitebníků, který je v tom našem úzkém spojení a dostává vlastně takové zprávy o nás, co žijeme, za co je potřeba se modlit, a já jsem za to strašně moc vděčná, protože to společenství má 19 laiků a 11 kněží a my jsme spolu ve spojení. Často přes mobilní telefon nebo přes internet, nebo si zavoláme, nebo si napíšeme SMSku. Také jsme ve spojení asi s 8 kontemplativními kláštery. A si myslím, že Pán Bůh, když viděl taky někdy moji únavu a vyčerpanost, tak prostě chtěl být se mnou sám. Chtěl být se mnou sám na opuštěných místech. Tak mě přivedl na Karmel, k bosým karmelitkám, na Hradčana, kam jsem jezdila asi nejvíc. Taky k trapistům, trapistkám, poznala jsem jejich kláštery. Teď jsem byla v Dačicích, ale také mě vedla i za hranice a docestovala jsem do Německa a do Rakouska, kde jsem poznala betlémské mnišky. Jsou to místa, která jsou opuštěná a jsou někde vlastně skrytá v lůně přírody. Zvláště betlémské mnišky jsou opravdu mimo civilizaci. A člověk je tam sám, bez možnosti připojení k mobilnímu telefonu, ale je tam sám s Bohem. A vlastně ta poušť úplně logicky, když nad tím přemýšlím, když jsem v kontaktu s tolika lidmi a nesu vlastně utrpení tolika umírajících lidí, tak opravdu musím jezdit tam, kde Bůh je blízko. Kde mě naplní, kde mě očistí a uschopní, abych šla dál. A za to jsem moc vděčná, že jsem taky tuto spiritualitu opravdu mohla potkat. A když jsem tam jednoho dne přijela, protože mě pozvali asi do 3 klášterů, do Německa, do Rakouska a do Itálie, tak jsem přemýšlela v lednu, to takhle byla taky zima, kam pojedu, a rozhodla jsem se do toho Německa. A mám tam jednu kamarádku, která je mniškou 20 let a já jsem ji 8 let neviděla, protože byla předtím v Rakousku. A když jsem tam do toho Německa přijela, tak si úplně vidím, jako dneska, byl napadaný všude sníh. Já jsem tam do toho kláštera přijela večer. Ten klášter vlastně byl takový tichý a ta sestra, ta mniška, stála v tom bílém hábitu, v tom sněhu a úplně splývala vlastně s tou přírodou. A sálalo z ní takové dobro a taková radost, pevně mě objala a řekla mi: Jani, vítej u nás v klášteře, v celém poutním domě jsi úplně sama. Nikdo tady není nahlášený, Pán Bůh ti chce asi hodně říct, když tě sem pozval a zároveň se nenahlásil žádný poutník. Víte, to bylo pro mě velmi zvláštní, protože já jsem si tak trochu říkala, jestli to úplně dám, protože jsem si říkala, jejda, mane, já nemůžu ani zavolat manželovi nebo dětem.
tak jsem šla potom večera, zkoušela jsem, kde je signál a ten byl tak asi 2 kilometry od kláštera, kde jsem mohla napsat SMSku, prostě jsem doma, nebo dojela jsem dobře, nic se mi nestalo a pozdravuju všechny doma. Byl to pro mě takový zvláštní čas. A víte, ten první den, když jsem tam byla, tak vlastně mě přicházelo do hlavy spoustu myšlenek a byla jsem v takovém pokušení všechno to zabalit a odjet zpátky do ty aktivity. Ale čím díl jsem na tom místě byla, vlastně ne v fyzické opuštěnosti, ale v takové té opuštěnosti od těch všech podnětů, tak jsem vlastně ve mně klesalo takový jakoby napětí. A četla jsem tam jenom písmo, protože pro toho poutníka je tam nabídnutá jedna místnost, tam má vlastně takovou malou kuchyňku, koupelničku a má tam vlastně oratoř, takový modlitební kout, kde je Bible. A já jsem si tam na ten týden skutečně žádné knížky nebrala, ani jsem si nebrala počítač, měla jsem sama písmo svaté, měla jsem tužku a papír a vlastně jsem si tam zapisovala takové podněty, které věřím, že byly impulzy Ducha Svatého. A nejenom, že jsem tam došla k nějakému jako životnímu rozhodnutí, které jsem do té doby dělala, opravdu musím říct, že jsem se tam setkala úplně naplno s Pánem, s Pánem Bohem. A to srdce bylo tak plné lásky, že jsem tam večer chodila prostě po těch vršcích a do sněhu jsem dělala srdíčko a psala jsem tam, miluji tě, Pane Ježíši. A mohla jsem to tam vlastně i nějak vykřičet do toho ticha, protože tam skutečně nikdo tak taky jakoby i občas říkám svým sestrám nebo bratrům nebo přátelům o těchto místech a myslím si, že ho svět vlastně objeví, že ho najde. A taky i koronavirus nám to vlastně ukazuje, že těch aktivit už bylo strašně moc. A celá tato doba nás vlastně vede ke vztahům, vede nás domů, být se svými blízkými. A možná zjišťujeme, že to není úplně snadné. My to vidíme u lůžek našich nemocných, že sjednotit rodinu je pro nás úplně heroický výkon, protože ta rodina je rozběhaná, prostě často pracují v zahraničí, mají náročné koníčky, jsou zvyklí dělat prostě různé sporty a tak dál. A jen velmi těžko se zastavují u těch lůžek svých blízkých. Tak je potřeba hodně citu, hodně modliteb, hodně naslouchání, aby jsme je přesvědčili o tomhletom vzácném čase, kdy jejich blízci odcházejí, aby tam byli, aby mohli vlastně jejich rodiče a přátelé nebo děti říct svým rodičům, mami, mám tě rád, tati, odpusť mi za to, co jsem ti dělala špatného a prosím tě, pomáhej nám dál i v tom všem, v tom našem životě. To jsou velmi důležité okamžiky. No a k tomu putování po těch klášterech, já doufám, že se tam, až koronavirus povolí, takže se tam budu moct vrátit. Že Pán Bůh ví, kdy potřebuju načerpat a potřebuju si nějak odpojit od tohoto aktivního života a jít do ticha. Není to útěk ani jako únik, ale je to úplně bytostná potřeba být sama s Bohem a čerpat vlastně z toho pramene ty kontemplativní modlitby. Tak jsem taky za tohleto pozvání Pánu Bohu moc vděčná, že mě tyhle ty místa vlastně ukázal a že mě vlastně dovolil v nich pobývat. Že můžu být tak jednou nebo dvakrát za rok součástí tohoto skrytého života a že těch pár informací, které můžu převzít od těch mnichů a mnišek, kteří jsou moudří, takže můžu vlastně nějak potom použít ve svém vlastním životě nebo v životě svých blízkých. Tak za to taky Pánu Bohu děkuju.